Dáte gol? No, já jsem tam viděl, jak se toho dotkl. No. Potom tě vyzvednu a jedeme na poledne hodím tě babice. Pomalu. Jo. Čau. Čau. Čekáme na mého kamaráda dobrého, kapitána Jirku Krysla. Vyzvedávám ho na sedisko každý den, takhle dáváme stejně děti, on do školky, ještě já do školy a jedeme spolu na stadion. Uvidíme dneska den se mnou, jaký je zápasový den náš. Každý ho má nějaký jiný. Budu se vám snažit ukázat něco z toho, co vlastně děláme dneska, den zápasu. Tak teď procházíme přes naši střídačku. Půjdeme rovnou do šatny. Tady má každý hráč svůj čip. Tady se dostaneme do šatny. Tady se připravujeme na zápasy. Odpočíváme. Zdár, kluci! Tady máme suchou šatnu, kde má každý svoji skřínku. A tady už musíme odložit telefony, pač v šatně jsou všude zakázané, takže v šatně už bez telefonu. Marek Sikora tady přišel, aby zvedl produktivitu a aby zvedl v šatně vlastně vůči typy, kde je Jirka Krysl a Petr Kanko. Chyběl nám ještě někdo k tomu. Je do druhé půlky sezony si určitě od něho slibujeme, že ještě přidá na efektivitě a tak, jak jsem říkal, dotáhne nás tam, kde všichni chceme být, a tím je playoff. Nás čeká zápas s Přerovem, kde jsem strávil poslední dvě sezóny. Musím říct, že pěkné sezóny, celkem se nám tam dařilo, takže na ten zápas se dneska hodně těším. Znám, dá se říct, vlastně všechny kluky. Kadr se tam moc neobměnil. V tabulce jsme na tom tak nějak stejně, takže i v tomhle ohledu to bude hodně vyjecované. Takže už se všichni těšíme, až to večer začne. Tak hokej jsem se dostal asi v 5 letech. Přivedla mě k tomu maminka. Táta se mnou moc nechtěl začát chodit, bo mi to moc nešlo. A vlastně do svých 22 let jsem hrál za Havířov. Všechny mládežnické kategorie, až do Ačka, až do vlastně krachu bývalých Panterů. A měl jsem to štěstí, že první rok, co jsme postoupili do extraligy, tak byla v NHL výluka. A to jsem si zahrál proti vlastně našim českým hvězdám a byly tam, myslím, i nějaké zahraniční hvězdy, co hrajou v NHL, takže pro mě to byl obrovský zážitek, že hned první rok, co jsem si zahrál extraligu, jsem si mohl zahrát s těma hvězdama. Takže letos jsem se vrátil tady na domácí půdu, asi po 8 letech. Očekávání před sezónou byly a jsou ještě pořád veliká, jak ode mě, tak od týmu. Připravovali jsme se celé leto, musím říct, hodně kvalitně, byli jsme tu zaměřené hodně na sílu. A zatím si myslím, že si vedeme docela dobře na to, jak je ta liga strašně vyrovnaná. Takže zatím se to vyvíjí celkem slušně. Doufám, že se ještě zvedneme v tabulce o něco výš. A doufám, že i moje výkony budou víc nahoru, protože ode mě se čekají góly a těch zatím moc není. Paradoxně mám víc nahrávek, což většinou nebývá u mě, takže já doufám, že to bude jenom lepší. S manšaftem jsem hodně kluků znal, takže jsem nešel do ničeho, co bych tady bylo pro mě nové, dá se říct. V klubu znám vlastně, dá se říct, úplně všechny, od spodu až nahoru. Takže já jsem se sem hrozně těšil.
Rodina se těšila, malý se těšil, že budeme spolu hrát za jeden tým. Že došli jsme na místo, kde vlastně moje celá rodina, my tady od mého mládí fandí. A teď už se půjdeme rozpustit. Tak a teď jdeme na oběd do restaurace U ledu. Tak momentálně jsme po dopolední fázi. A teď si jdeme odpočinout domů před zápasem. Tak tohle je moje poslední svačinka před zápasem. A jestli se ptáte, proč mám ten knír, tak je to kvůli onemocnění rakoviny prostaty u mužů. Takže se to vždycky v listopadu. Mám, dělám už to pár let, vždycky se oholím do hladka, nechám si jenom ten knírek, jelikož už pár let nosím bousy. Je to na dobrou věc, je to kolikrát hodně i vtipné, takže lidi se pobaví, někteří vypadáme fakt různě a srandovně. No a teď už bude čas vyrazit pro malého, musím ho ještě lidi babice a potom pojedu na sebe na stadion. Dávejte pozor na sebe, jo? Jo, jo. Čau. Čes. Tak teď jsme odvezli syna k brachovi, kde teďka nově bydlí. A který ho vezme na hokej. Teď ještě skočíme pro našeho kapitána Jirku Krysla a pojedeme na zápas. Markovi jsme přemýšleli už sezonu předtím, byla jedna z variant, kdy se něco takového naskytlo. Přerov nás předběhl, nás to už před loni hodně mrzelo. Letos Marek chtěl jít cestou domova, má tady syna. Jdeme 2-0, těžká třetina. Hrajeme to zbytečně složitě a je těžký let, máme za sebou těžké zápasy, takže bude to těžké 40 minut. Já se znám vlastně s Markem od žákovských let, protože je o rok mladší, takže jsme spolu prošli i ty kategorie juniorky dorostu. Co bych o něm řekl, je to člověk, kterému hodně důvěřuji a myslím si, že je to výborný hokejista, dobrý kamarád. A je to velká posila do týmu, jak na ledě, tak i do šatny, protože opravdu je to ikona, dá se říct, minimálně první ligy a všichni jsme rádi, že ho tady máme.
zápase asi to Havířov s Přerovem, vítám mikrofonu Marka Sikoru. Marku, do toho zápasu jste stoupili dobře, vedli jste o dva góly, potom jste zase odskočili do vedení, ale nakonec toho zápasu neberete body. Jak si ten zápas viděl ze svého pohledu? No, sice jsme vedli 2-0, ale v 5-5 jsme tahali za kratší konec celý zápas, myslím. Soupeř byl lepší na puku, víc nás tlačil do obrany a nakonec jim to tam i napadalo, takže vedli jsme sice 2-0 principně, ale věděli jsme, že to není dobré. Chtěli jsme to změnit, ale myslím, že je moc na plébo. Tak teď se jde domů po zápase, bohužel dneska prohraném s Přerovem 5-4, takže obrovské zklamání. No. A takhle vlastně končí ten hokejový den. Říkám, někdy to je veselé, někdy to je smutné. Dneska je to spíš smutné a naštvané, takže teď už se pojede domů odpočívat a zítra trénink a důležité je se připravit na další zápasy.